Ahoj, jsem Jarda a chci vám představit střihový program Avid Media Compressor 7.4. Nevím jak vy, ale já jej už používám skoro 3/4 roku a nemůžu si na ní stěžovat. A nyní si zkusíme něco nastříhat. Jak vidíte, Avid se skládá z dvou kazet, a to ze vstupní kazety, kterou si i videa následně upravuju a stříhám, a z druhé kazety, která už je výstupní. Výstup je zde, v tomhle pásu. Ten je zatím prázdnej nebo neobsahuje žádnou videosekvenci. Nyní si pořádně prohlídněte tuto celou tyto dvě kazety a jejich ovládací prvky. Já ovládám Avid buď to pomocí tahleté klávesnice, což je taky hodně drahá věc, ale já teda budu Avid ovládat ručně. Určitě všichni takovou klávesnici nemáte. Takže zde jsou okýnka. Tyhle ty tak nejsou důležitý. A nejdůležitější jsou tady ty dvě. Tohle je nějaký bonus navíc, ten odstřihneme. A nyní si ukážeme. Klipy importujeme tady v tomhle okýnku. Vidíte, že jsou dvě okýnka, ale nejdůležitější je tady tohle pro začátečníky. Takže kliknu myší pravou, dám import, kliknu si na libovolné video a dám otevřít. Importovat nebudeme, protože video naimportované již máme. Je to velice zdlouhavé. Takže si klikneme, vybereme si sekvenci, dáme si příjezd metra, já zruším teda výběr. Jo. Dáme si to takhle. V Avidu stříháme pomocí tlačítek. Takže klikl jsem si na vstupní klip a teď si ho chci nastříhat. Stříháme to pomocí těchto dvou hranatých závorek. Závorka 1 pro začátek klipu a závorka za šipkou play pro uzavření klipu. Jo, uzavřeme. Šipečka play je na přehrání celého klipu, takže vám se video přehraje celý. A šipečko pod šipkou play si přehrajete jenom již určenou sekvenci. Jo? Tak, to máme. Nyní si video chceme dát do výstupního pásu. Neboli sem. Dělá se to pomocí tadyhle toho tlačítka, ty červené šipečky. Buď kliknete na červenou šipečku, anebo na klávesnici pomocí Bčka. Klip už máme v pásu, tudíž si jej můžu zkusit, jo, přehrát. Uvidíte to už v tom druhém výstupním monitoru, kde vlastně budete mít celý váš videoklip. A takhle si z toho klipu můžu udělat i více klipů. Zruším výběr, ani nemusíte rušit výběr, stačí, když uděláte tohle. Jakož už jsem ostřílený. Dám otevření dveří a znova červenou šipečkou nebo klávesou B vložím do filmového pásu. Dále
Import. Určím si. Opět začátek. Zadám to závorkou vpředu. Určím si výběr. Další závorkou za šipečkou uzavřu. A červenou šipkou neboli klávesou B vložím do filmového pásu. A takhle to budu dělat pořád, až bude video hotový. Nyní už máme hotový video. Ukážu vám, klávesou L neboli šipkou si můžu celý video přehrát. Bohužel mám pomalý počítač, takže se video seká. Ale pro ukázku to stačí. Pro začátek, než vám ukážu, jak video uložit, doporučuji vám, abyste tady v tom okýnku měli žlutou a zelenou barvu. Je to takový obdélníček a ten je přepulen na žlutou a zelenou barvu. Je to taková ta kvalita, taková ta běžná kvalita. Nyní mám vysokou kvalitu. Není to špatné, je to dobrý, ale pro ty, co mají pomalejší počítač, si hold budou muset déle počkat při renderování. Draft kvalitu. Dokážu to tím, že buď to můžu klikat levým, anebo si dám tlačítkem pravým a dám si draft kvality. Ukládám a renderuji již už tom dlouho a mnozí z vás již určitě moje videa viděli. To bude zatím všechno. V další lekci si ukážeme ukládání a renderování videa pro stream. Takže zatím ahoj!